Per To je ideální načasování. Něco. Se to načítá. Jsme tu všichni? Tak to restartujeme a nahlásíme se na někoho. Jo, už to jede. Jo, už to jede. Jak to Activision slyšel, vole, že bychom ho restli, vole, tak hned nás pustil do hry. Šlape, co? Ta hra. A možná usnu. A ráno dáme hru rychle. Se probudím, tak to naběhne. Já vstávám v 6:20. Povídala. Soldier incoming. Training is over. Time to see what you have done.
Počítám s tím. Vy a spát. Tak tam budem. No. Tady na korunku. Dobře. Byl někdo s náma? Ne, podle mě ne. To ne. To už je otevřená skřínka, ale jo. To jsem byl já. My jsme v ponravě, ty vole. Naběhnem, vylutíme. Už to můžeme stávat ke košíku, ne? Už budeme mít. Za chvilku to skončí, ta korunka. Kde je košík? Tady někde u nás, tady. To tam jde. Někdo zaplivu v kůž na nás, jo? Jo. Je to pravděpodobný, že budou u toho košíku. Ty no, bysme mohli zjít. Ještě. A mám hodně dobrý. Teďko, no. Pastov a vazně v tyvo. Zapínáme rušičky, vyhazuju cash. Mám tu bountynu. Pepina, já mám ještě 1200, to je málo tu. Já to najdu, se ho koupíme. No. Kluci, na to, masky jo, hážu dvě. Tady. Já mám. To navadí. Kdo chce tu vestu? Dík. Kupuju vko. Ne, ne. A jde ze zdola sebrat. Tak jsem to chtěl. Mám zapnout ufko? Jo. Radši, ať vidíme. Ty vole, boty vole, tak jdeme na stronghold, ne? Jdeme na stronghold. Budeme mít ufko. O, jsou daleko od nás. Všichni, takže jdeme. Kurva, kudy se vycházíme? Třeba ani do bota netrefím. Tak
Hej, jak to dělat to nejde, co to je to hold position, vole? Ještě musíme jich zabít víc. Mhm. Ta modrá vlaječka, tak musí být celá zarámovaná modře. Jo, to je. Snipa. Někde na kopci. Tady. Bez plátů. Ještě není. Kde to je? Pod rákem dokola, vidíš to? Vidím. Na zelený marce je snipa, jo? Hot position. Hele. Je tam jde vlak, nevím to. Už, kluci. Tady je hezkého. Loadout. Co se vezmu, kvůle? Já se nechám asi to, lebo. Pojďte se říct, je tam armor box a to. Tak máte. Gas is moving in. New safe zone located. Kill them all. Budou lítat tu dvě podle mě, jo? Beru klíč od backside, jo? Půjdám na backside? Jde mi to jedno. Jo, backside je daleko. Jo, co mi to dělá? Jako byl by fajn, bo, no, ho mít, bo. Jo, a bota zabije toho, Juggernauta zabijete jedním drillem, jo? Když po něm hodíte drill, máte drill, tak ho zabijete na jedním. Koukal na Adise, je to buglý, bo. Takže všichni naběhnou, hodí drill a konec, bo, game over. Máš hotový black side, bo. Takže aha. Takže docela easy. Jdeme víc, do středu zóny. Počkej, banán, vole. A jako tu máme. K nám jde bounty, vole. Aha. Jo, je tady baráky, tak pojďte, vole, do baráku, ne? On je na košku, ne? To tady někde. Ty píčo, vole, tady je celý tým, oni mají věci, vole. Ne, ty právě. Jeden tam je down. Au. Já jsem ho najebal, ty vole, on tam zdrhnul a přiběhl další. Vidím. Kolik nevidím. Kdo se zved? A to? Nevidím. Ještě poslední. Máte ho? Nikam zdrhnul. Tady. Kde? Znač? Tady jsem ho zabil. Zabil jsem tam někoho. Se tam válel. Poslední zdrhnul. Na košík. Odjel autem. Kluci, co ty máš hany? Můžu tam? Jo. Jo, to jen není. Jo, piči, jsem mrtvej. Nerič, jo, boti. Dobrý. Další.
si dal penízky vrátit, vole. Třeba čavo, tak koupíme taču, ne? Mhm. Pomohli, ne? No. Jo. Pomoc kamer. Pepča neřekne nic, co? Koupím vyfupa. Hraješ? Koupíj, pojď hrát. Jsem tě koupil. Say thanks. Není saco. Mhm. Pojď, máš tady dané pičoviny. Platy, armory, kamy, naboje, všechno úplně. Hardbeat, tady jsem viděl. Někdo se ukázal na jufku, jo? Tady je mini. Tady ammo. Tady maska. To je v kurně, to bylo letec. To byl René. Já a Rudolf. Hodil jsem jim tu pičovinu to, zařízení, to bylo hej, jo. Ještě tady jsou týpci. Poldovi, nebo v té české policii nějakém, jak se jmenovalo, Polda, ne? Byl jednou jeden Polda. Jo. René, on je letec. Jdeme jak zleva? Pepří náboje a plasty. Další. Já si jdu vzít perky. Perky? To je nějaký prací prášek? Perky? Ano, perky, tverky. Aha. A jde se na věc. Tady je rušička. Nebo to je dron? To je dron. Jsou tu kroky navíc u mě. Není možné. Náhad. Nikdo. Která jubka? Bousty. Hodně tak. Hraju. Takový důstička má, ne? Jsou chytrý jako já, to si. Jako lišky. Tady máte chaty. Já mám chaty, pekele. Na munition. Ty vole, my musíme celou zónu. Ajaj, to bude na hovno. Ne, skočíme si tady na ten, no. Na no, ten pad. Měli jsme už tímhle s tím, co máme za náma, no. Tady dělej bubáky, to je v pohodě. Tady dělej úkol, jo, nahoře, tady. Jo, já jdu letat. Ještě dál. Tamhle tým. Tam byl kluk. A kde? Nikdo nevidí. Já ono to pěknilo v kálu. Máma. No všichni vkupovali celý tým teď, ale my jsme měli letět, kurva. Tady jsme v prdeli. Tam ale nikdo není. Já jsem tam taky nikdo neviděl, ale bod jo. Tady je týpek. Jo, jsou tam, vše vidím. Jeden je krek. Oni půjdou zónu, taky musí jít.
tady. Je down jeden. Ale musíme pryč. Boti postavili. Znovu down. Aby jsme tomu utopili. Pojďte, pojďte, na tomu neutočím. Další down. Tady, tady, tady. Rek. Čumíme záda, nefujeme. Jo, míme záda. You're dead. Bore, tady, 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 pěkně, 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 pěkně. Pěkně, bore. Ono strašku, pěkně. Tady mě někdo kupoval, jo? Díky, díky. Jo. Ty vole, my měli letět, my měli letět. Teď to nebudeme stíhat. Mám nabíjet zbraně, nebo mě to zpomalí? Něco. Zleva, někdo kouká zprava? Zprava? Jsem tu v piči, jestli... Záda mi někdo kouká, pozor! Jo, jo, jo. Letí padák! Tady je. Tak to já jsem v prdeli. Mrtvej. Aj běže po těch trubkách. Já dolít až tam. Bravo. Kam se dolít? Sem? Jsem do tebou připo. Matěs, a kde jsou? No, ne, ne, nechoďte, nechoďte. Na těch trubkách. Ty piči, jsem v piči. Jsem v piči. Tady všude jsou. Ty kráv. Tam jsem kdo potom. To jsem ho vzal. Co je? Máte už být posranej, vole, kokot. Už jsem se rozbíhal kolegu, že jdu na něj a on... On to vyhrál, nebo? Ty krávu. To je v prdele, vole. Body, pomůžeš mi? Ne, nemám tady tyka už někdo mezi lidí, no, kde pak jsi? To jedu kurvy, vole, já si půjdu na louku, vole. Mrtku, vole, ze štítem, vole, s kurvanou. Ona hlásí. Já to ne, ale ty vole. Je to že? Down! Máš 11, jdi na koš. Já jsem s tím... Kde je koš? Kde je koš? Tam jo. Koberec. Je tam tým, je tam tým, je tam tým. Ah, jsem v píči. Koberec má 11 tým. A bude v tým? Jsem v píči. Před to nečekaj. Tak to... To jsem zadehal. Poslední. Ještě dva. Vole. No. To nedopadne fajn. Oh. Jak je tam? Je tam ustanou. Já vím, na levo, ale... Nalevo víc, no už nebo. Nejde proběhnou, kole. Tady by, kde je to podzemí, víte to? To bych to mohl obejít nějak, ne? Jde. Už je tady. Já vůbec slyšel, ale. Ty zvuky jsou hajzlu, no.
body 7 kilo. Já 17 damage a 2 kilo. A few. Ale pěkně, pěkně, škoda ty vole. Škoda. Jdu tě tam doplátuj v klidu, plátuj si. Nechci pět, nechci pět. Masky má, takže v klidu. A teď je najde. Ajajaj. Ještě jeden tam byl, no. Pohodě, v klidu, doplátuj. Zónu. No, měl jsi jako doprava, doprava, doprava. Musí zónu. Já. Ale to hra, to jo. Škodovka. Musí to ten, co díky za gun, já ruším je, 11, přesně. Dobrý, já jdu zaši. Tak díky kluci, mě to fakt. Já, díky, čau. Taky díky. Mějte se. Ahoj, ahoj. Já. Kde se ještě odbuchám? Battle Pass. Mám tady nějaký nový chujoviny. Kucáru na záchod. Díky, bylo to super. Taky díky. Tak ahoj. Čau, čau.